19:00, takže. Tak, 19:00, ono to má, tohle z vysílání malé zpoždění 20-sekundový, to znamená, že já už jedu a k vám to dojde až za 20 sekund pozdě. Takže, vítám vás, jak už jsem říkal v prvním díle, jsem si pro vás připravil sérii 6 vysílání, live zde na Facebooku. Dnes je to druhý díl a hlavním důvodem této série vysílání je neustálý naivní přístup k otázce bezpečí, myšlení i chování lidí. V pyramidě bezpečí můžete nalézt klíč, jak udělat svoji přeměnu jenom k lepšímu. Ale musíte chtít a něco pro to udělat. Takže dnes máme také již 50. den karantény, co nás vláda i naše děti uzavřela doma. U nás doma, nevím jak u vás, ale u nás doma je vše OK. Nadále převažuje láska, schopnost žít společně a s radostí nám nedělá a žít a radosti nám nedělá problémy. To znamená, bavíme se a i přes tuto těžkou chvíli se snažíme být pozitivní. To, co učíme v pyramidě bezpečí. Já vařím, peru, žehlím, uklízím, pro děti hledám neustále zábavu, naplňuji dny a žijeme naplno každý den. Okay? To vše umí produktivní ochránce. Je určitě mnoho dalších událostí, které se zapsaly dnes do dějin. Jako například legionáři slaví dnes 157. výročí bitvy u Cameron v Mexiku. Slaví se pálení čarodějnic, bohužel dnes bez ohňů. Třeba například 1492 Kryštof Kolumbus získal královské svolení vybavit svoji flotilu pro své cesty. 1789 George Washington byl jmenován prvním prezidentem USA. A nebo 1945 Hitler spáchal v tento den sebevraždu. Ale my, co je důležité, se setkáváme dnes zde live. Takže dnešní druhý díl, jak už jsem říkal, bude o pyramidě bezpečí a je zaměřen na téma vy, neboli my. Kdo vlastně jste a jaký typ ochránce ve vás dřímá? To můžeme zjistit ještě dnes. Takže já jsem si pro vás opět připravil prezentaci, jenom kouknu, jede to krásně, to je super, takže jedeme. Já jsem si pro vás opět připravil prezentaci, takže můžu spustit a jedeme z kopce. Tak. Dříve ovšem, než začneme, tak bude malá revize. Abych věděl, jestli na sobě pracujete, nebo prostě jenom posloucháte, žerete u toho čipsy a nic se k tomu neto. Jo? Jak se vidíte, dneska jsem 2 hodiny žehlil, to je 30 let zkušeností, nejenom v terénu, ale i u plotny, prostě u jak se surfovacího prkna, jo, prostě multifunkční ochránce dokáže udělat vše. Stačí jenom chtít. Tak. Takže první díl byl, kdo jsou oni, dneska bude, kdo jsme my, ale ještě uděláme krátkou revizi. To znamená, že určitě už víte a pochopili jste, kdo jsou oni a proč jsou a vždy budou mezi námi. Jaké máme typy agrese? Připomínáme, že je to buď prostorová agrese, časová agrese, cílová agrese, taktika agrese, která se mění, deliktová agrese, která je neustále a hlavně v dnešní době drzost agrese. Lidi se už nebojí vůbec ničeho. Okay? Takže věřím, že jste si odpověděli na tyto otázky a pokud ne, tak je další vlastně, co je důležité pro vás, abyste si vypracovali takový trošku imaginární terč hrozby. Víme, říkali jsme, že ten středový bod červený je vaše bydliště. Tam, kde se zdržujete nejvíce. Okay? Proto další důležité body jsou buď to škola, dneska samozřejmě ne, protože je zavřená, pracoviště dneska také ne, protože ne všichni mohou jezdit do práce, zábava dneska, no krom lesa, jakou jinou můžeme mít zábavu a dovolená, o to se nám může zdát, jo? Takže v dnešní době jsme jenom v červeném kruhu, jsme uzavřeni doma. A můžeme říct, že i doma se nám může něco stát, můžeme něco
když to řeknu, pokazit, zanedbat. Může se stát, že může něco chytit, požár. I v dnešní době chodí hodně zlodějů, kteří prostě jsou drzí a chodí i vykrádat domy, vilky a tak dál. Jo. Prostě je důležité pro mě se zamyslet nad tím, co by se mohlo stát. A to všechno, pokud si to průběžně po těch 6 dílích spojíte, tak přijdete na ty otázky a dokážete na ně také odpovědět. Proto, jak už jsem říkal, nikdy nevíme, kde se něco může stát. Takže, jaké jsou vaše odpovědi na otázky typu? Nevím, jestli jste si zkoušeli odpovědět. Typu kdy, kde, jak, co, kdo a proč vlastně může spáchat nějaký zločin. Je dobré si i říct, proč by se to mohlo stát tady a ne tam. A také, proč se to stalo tam a ne tady. Okay? Člověk nikdy neví. Nikdy nemůže být si jistý na 100%, že když to bylo tam, nemůže to být tady. Okay? Tak, proto dneska dle mých zkušeností jsem, počkejte, já si to zase přepnu, ať to máte na velkým. Tak, takže na bázi svých zkušeností jsem vlastně zjistil z práce s lidma a zjistil jsem, že máme v sobě každý 4 typy ochránců. Jo, takže 4 typy ochránců, které máme všichni v sobě a čím dříve pochopíme, začneme využívat jejich silné stránky. Tím lepších dosáhneme výsledku. Budeme mít více bezpečného času, budeme výkonnější a cítit se bezpečněji ve svém životě. Řekněte si na rovinu, do které kategorie ochránce patříte. No jo, jenže vy nevíte, jaké jsou ty kategorie. Takže teď vám je představím. Zjistil jsem vlastně dle mých zkušeností, že jsou 4 typy ochránců. Je to specialista, znalec, robot a katastrofa. Všichni máme v sobě tyhle 4 vlastnosti. Kdo je specialista? Specialista je osoba, která disponuje dostatečnými odbornými znalostmi a která je prověřena zkušenostmi v terénu a má schopnosti zvládat stresové situace, schopnost taktického myšlení i racionálního posuzování, tolerance a má schopnost zvládat emoce. Prostě starý lišák, který má něco za sebou, prožil život a prostě ví, dokáže odpovědět na určité otázky. Další znalec, pro mě takový ten teorik, je osoba, kdy jeho odborné znalosti jsou na vysoké úrovni, disponuje jak odbornými, teoretickými a taktickými znalostmi, tak disponuje schopnostmi a vlastnostmi systémovými a schopnostmi tvůrčími, které jsou v oboru důležité. Je to vlastně takový teorik, který hodně toho umí, ale ještě nebyl tak dlouho v terénu, aby dokázal adekvátně reagovat. Další a takový důležitý typ ochránce neboli vlastnosti ochránce je robot. Jo? Určitě se v tom naleznete každý aspoň jednou. I doma třeba potřebujete něco uklidit, no tak čekáte buď, až vám to řekne manželka, nebo to prostě uděláte sami. To je ta robotizace. Jo? Nečekám a udělám. Takže robot není tvůrčí osoba, chce dopředu slyšet a vědět, co má dělat. A pak to vše do puntíku splní. Robot není sice kreativní, ani moc nepřemýšlí, navíc, ale v plnění každodenních rutinních úkolů je nejefektivnějším z celé oblasti skupiny ochránců. Jo, robot je prostě jede. A ta zmíněná, vlastně proč jsem připravil 6. live vysílání, je katastrofa, těch je tady požehnaně mezi námi, je stav, kdy osoba nemá zájem a nezajímá se vůbec absolutně o oblast ochrany a bezpečí. Zároveň si nedopřává ani kvalitní odpočinek, okay, který by mu dodal energii. Je znuzený, je prostě lejcní ke všemu. A je to vlastně, co je nejhorší, a věta, kterou tato skupina lidí nejvíce používá, je: však mně se nic nemůže stát. Jo? Takže když se zamyslíme,
A vlastně každý má v sobě tyhle čtyři typy ochránců, anebo vlastnosti ochránců, jestli jsme specialista, znalec, robot, anebo katastrofa. Proto je důležité se naučit mezi něma přepínat a umět je taky využívat. Jsou tři pozitivní vlastnosti, to je specialista, znalec a robot, a negativní vlastnost je ta katastrofa. Takže zvláštnost těchto speciálních dovedností ochránců je dána nejen jejich specifickou pohybovou strukturou, ale také skutečností, že jsou v reálné praxi většinou aplikovány ve zvýšených, hraničních i v některých případech až extrémních tělesných a psychických zátěžích. Koukejte se v dnešní době, jak zdravotníci v jakých podmínkách pracují. To si člověk nedokáže vůbec představit. Já, když jsem byl na misi, tak já si to představit dokážu. Okay? Proto se proces utváření a rozvíjení těchto ochranných dovedností provádí v takzvaných speciální dlouhodobé přípravě, kde jsou odborná hlediska účelově respektována. Co je důležité, abyste k tomu dokázali se nějak prohrabat, je tři takové základní body, je poznat se, nalézt se a naučit se. To znamená, že je důležité poznat sami sebe a uvědomit si, kdy a který profil ochránce používat. Samozřejmě někdy může být člověk tak trošku vyčuraný, že místo robota tam hodí teoretika, jo, a takhle. Jo, ale i to patří k životu. Ale je důležité to dělat efektivně. Nechceme si ublížit ani ostatním, chceme si pomoci. Takže je důležité nalézt v sobě a naučit se efektivně využívat všechny tři kladné typy ochránců. Propínat, aby to mělo pozitivní hodnotu. A důležité naučit se mezi nimi přepínat a za každou cenu se vyhnout rutině a typu katastrofa. Jo? Jak jsem říkal, poznat, nalézt, naučit. Proto je také důležité, kdo má problémy, todlens, tak je důležité si vytvořit nějaký svůj kodex. Říkám, že specialista, ten obnovuje energii. Je to prostě mazák, ten není ve stresu, ten prostě si užívá, řekne zpomal, zrychlí, ví co a jak. Znalec, ten zaměřuje energii, to vždycky přijde, to znáte ji možná v práci, nějaký analytik nebo šéf přinese vám 2 metry papíru a řekne zpracuj mi to a udělej to rychle. Okay? A robot, ten ty papíry musí zpracovat, to znamená, ten vytváří ty výsledky. Bez robotů prostě to nefunguje. Kdyby byli všude jenom sami analytici nebo sami chytrolíni, no tak prostě daleko bychom se nedostali. Proto povinností každého ochránce, mimo jiné, je řídit se svým, pro začátek, morálním a etickým kodexem. Já jsem vlastně zavedl jak ve firmě, tak už dříve doma a mám ho vlastně celoživotní. Ten kodex je vlastně 5 pravidel. Nelžu, nekradu, neberu drogy, držím slovo a ctím rodinu. A přesto nejde vlak. Tento kodex by měl obsahovat obsah cílených hodnot, které má každý ochránce ctít a vytvářet je pro pevný základ vybudování a udržení důvěry. Prostě to je to, co vidíme u ostatních. Přijdu v 5, no přijde v 7, ani se neumluví nebo vůbec ani nezavolá. Jo, to je prostě, já takhle neumím jednat a prostě vždycky mám nějaké pravidla, když někomu něco slíbím, i dětem, když něco slíbím, proto si dávám pozor, co jim slibuji. A když něco slíbím, tak prostě přesto nejde vlak, to prostě musí být. Jo? A jedním z atributů je i pozitivní přístup k ochranným výukovým aktivitám, rozvíjení odolnosti proti zátěžovým faktorům ze vnějšího i vnitřního prostředí a zejména upevňování zdraví. To všechno, co vlastně v pyramidě bezpečí jsem zhrnul ze svých celoživotních zkušeností, protože vím, co člověk by potřeboval, co nepotřebuje a prostě dá se říct, že se snažím vám urychlit technický vývoj a i změnu k pozitivnímu myšlení a být lepším člověkem. Jo, to je prostě moje taková, když to řeknu, vize, která mě drží. Proto psychická připravenost funguje, když je mozek propojen ve všech čtyřech směrech, které využijeme pro teď a tady. Co to znamená?
že prioritou ochránce je neustále se rozvíjet a zdokonalovat svou osobnost v průběhu celé své cesty ochránce. Vlastně od narození mě bude za chvíli 50 a vlastně každý den na sobě pracuji. Nechci být už nejlepší, ale prostě se udržuju a chci být šťastným, dobrým člověkem. S tím úzce souvisí i individuální péče o zdravotní stav, zvyšování úrovně fyzické zdatnosti, psychické odolnosti a technické vyspělosti. Dle mých zkušeností vím a vlastně jsem určil takové 4 směry, které potřebuju pro teď a tady. To je směr, když to řeknu vpřed, je budoucnost. Něco nás tam táhne. Ale pokud budeme koukat vzad, je to minulost. Ta nás zase brzdí. Když budeme koukat napravo, tam je, nebo dávat, to jsou takové ty negativní myšlenky. A když budeme koukat nalevo, jsou pozitivní myšlenky. Já to vlastně, když propojíme, vytvoříme s tou takovou tu pyramidu a spojíme všechny 4 body doprostřed, tak tam to je vlastně to, co chceme a to je tady a teď. A prostě to je ten život. To chci zažít, to chci udělat, nemám žádné výmluvy. A ať je to, nejde jenom o, aby jsme si rozuměli, ochránce není nějaký aktivní militantní člověk. Je to obyčejný civilista, který prostě žije život naplno. Jo? Já vidím, že prostě lidi ještě úplně nepochopili smysl pyramidy bezpečí. Nehledám ani žádné reklamy, nic, protože já chci jenom lidi do týmu, kteří vědí, co chtějí udělat pro sebe něco důležitého a hlavně pro svoji rodinu. Chtějí se stmelit a když to řekneme celosvětově, chtějí vytvořit pozitivní celoplošnou energii. Tak, proto, aby jste se mohli posunout dál, je důležité také si vytvořit váš graf hodnot. Osobní hodnoty. Být připraven je odčtu běží. Je nutné vědět, co a jak můžeme u sebe vylepšit. Čemu věnovat času více nebo naopak méně. Pravidelnou a cílenou prací, vaším přístupem i chováním se budete posouvat výš. Jsou to krůčky na cestě k vašemu cíli. Bylo by skvělé, aby se ukázal krásný kruh, ale to není možné, protože jsem názoru, že dokonalost neexistuje. A tak pokud odbouráte vaše slabiny, kruh to nebude, ale budete silní a připraveni. To znamená, že třeba tady máme nějakou symetrálu, nebo já nevím, jak to nazvat, prostě když si propojíte vlastně od středu, to jsou slabiny, až ven, to jsou vlastně vaše silné stránky a když si takhle uděláte nějaký propojíte, tak kruh to určitě nebude, protože nikdo není dokonalej ve všech odvětví. Každý má někde nějakou slabinu, ale když se na to potom tak budete koukat, tak si řeknete mentální stav, fyzický stav, komunikační dovednosti, technické dovednosti, taktické dovednosti, operativní dovednosti, disciplína, slabé stránky, silné stránky, úspěchy, přátelé, rodina, pomoc, rovnováha, koncentrace, jednoduchost, mentální stav, vždycky to někde skřípe. Tenhle graf není na rok. To může být třeba každý den, protože víme, že lidský člověk není každý den stejný. To znáte sami dobře, jednou se vám chce méně, jednou víc. To znamená, že takový graf je, dá se říct, na každý den. Každý den, buď večer, nebo motivačně ráno, si můžete dát a disciplínu, dneska mám 100% operativní, dneska jsem připravený, mám výzbroj, mám všechno, taktické, mám to připravený, technické, ok, všechno jsem zkontroloval, funguje, komunikační, ok, umím komunikovat, mám připravenou nějakou, fyzické, teď jsem na sobě makal, anebo tyjo, já jsem na to zapomněl, půl roku jsem neudělal ani klik, tyjo, ale jak já tam zvládnu stát 2 hodiny, nebo jak já to udělám, jo, a tak dále, a tak dále. To jsou všechno grify, které byste mohli umět zvládat, ok? Proto říkám, že graf hodnot je strašně, strašně důležitý. Tak, jsou zase otázky, vteřina života, to je realita. Může být někdy dlouhá,
i když to je vteřina, ale někdy se nám zdá, že vteřina byla kratší než vteřina a někdy se nám zdá, že vteřina trvá hodinu. Jo, pocitově prostě takhle. Ale pokud jste se zamýšleli někdy nad tím, kdo opravdu jste, nebo koho ve své podstatě doopravdy představujete, zamýšleli jste se nad tím, jak vnímáte okolní svět? Vidíte, slyšíte, cítíte, kdo vás chápe a jak to vnímá? Nahlédli jste do sebe? Myslíte na budoucnost, na minulost? Žijete v okamžiku, který se nazývá teď? Zamyslete se a zjistěte, co vlastně chcete. To je důležité vlastně, co člověk od života chce a co mu také nabízí. Není jednoduchý jenom brát, ale člověk musí také dávat. A nejenom sobě, ale vlastně i s tou pozitivní myšlenkou prostě šířit a nebát se. Tak. Kdo jsem? Stále zjišťuji, pokud jsem to ještě nezjistil, a je vlastně 5 osobních směrů. Každý z vás si myslí, že má na zemi spoustu času. Proto jste možná ještě nepřemýšleli o smrti. Kdykoliv z nás můžete zemřít každou vteřinou z libovolné příčiny, která na straně jedné nezáleží na nás, jakožto na biologické bytosti, ale na straně druhé my nejsme pouhé biologické bytosti. Jsme lidé, kteří v sobě mají částečku věčnosti. Až si to uvědomíte, pak pochopíte, že celý váš osud máte ve svých rukou a velmi mnoho v něm závisí jen na vás samotných. Proto zamyslete se a zjistěte, kdo vlastně jste. To znamená, kým chceš být do budoucna. A nebo si můžeš říct, kým jsi byl. To je jedno, jak to vemete. Jo? Kým jsem byl v minulosti a kým chci být v budoucnosti. V negativa, komu jsi ublížil a komu jsi pomohl. A zase propojíme všechny tyhle 4 směry a přítomnosti dá, kdo jsi teď. A to je strašně důležitý. Jo? To znamená, že ta studna lidských schopností, která nám buď to dodává vodu jako životní energii, nebo nás utopí. Proto je zásadní zjistit, kdo jsme. Takže krásně se zeptat sebe, kdo vlastně jsme. Takže, co vlastně chci? Člověk si dnes v každodenním životě uměle vytváří všemožné varianty překážek. Okay? To víme, že prostě kolikrát to je ano, teď bych mohl, ne, teď neumím. Jo? Prostě kolikrát si sami dáváme překážky, aniž by byly potřeby. Okay? Učí se, ale učíme se je, pokud chceme překonávat. Je to právě tak, pouze na rozdíl od sportu, že zde je ochránce sám sobě trenérem. Proto také sám sobě klade zvýšené požadavky na svou ostražitost, stává se produktivním ochráncem, ale musí jít s dobou a své techniky neustále modernizovat. Změna situace je v rukou samotných lidí a vše závisí na převládající volbě každého člověka. Proto mapu, kterou vám nabídnu v příštím vysílání, s celkovým jejím obsahem je vstupem do světa bezpečí. Je nutné ji však plně pochopit a hlavně se rozhodnout vydat na tuto společnou cestu. Ono, jak už jsem vám říkal, je strašně důležité prostě, kdo už je tady plno lidí, co znám, co už jsou zapojení v pyramidě bezpečí jako ochránci studují, protože studium jsem nastavil tak, že tam je všechno potřebné pro to, abyste věděli a stali se sám sobě trenérem. Nepotřebujete kolem sebe, samozřejmě někdy je dobré se sejít, popovídat si, výměna názor, o to tady i jde. Okay? Takže příště si budeme povídat o té mapě, neboli důležité body, které vám pomohou při vaší cestě k
kvalitnímu produktivnímu ochránci. Pokud máte nějaké otázky, pište vaše dotazy do komentářů pod video. OK? A pokud máte zájem, tak více naleznete na ia.odg.cz, kde se můžete přihlásit do týmu ochránců. OK? Tak, dnešní prezentaci jsme vlastně prezentovali, samozřejmě, jak jsem říkal, na stránkách IAODG. Pyramida bezpečí je mnohem bohatší, je toho strašně hodně. Ale já se snažím prezentaci dělat, aby byla dynamická, aby to nebylo moc dlouhý. Víte sami dobře, že každý má nějakou tu činnost, ale kdo chce, tak si cestu najde. A kdo nechce, tak hledá, jako vždy, výmluvy. Tak, jestli máte nějaké dotazy, tak mi je napište, ať můžu na něco odpovídat. Počkáme ještě pár minut. Pokud mi nepřijde žádný dotaz, tak to utneme a budeme se vidět příští týden v úterý, kdy vám budu prezentovat mapu ochránce a vlastně základní hlavní body tady toho dalšího dílu. Tak. Takže já počkám. Tak v průběhu, takže ještě můžeme udělat tohle. Můžete taky hlasovat, jestli jste byli spokojeni s vysíláním, nebo mi napište, co je špatně, co je dobře, čeho byste chtěli víc, ale já tam víc nedám, protože jsem připravil 6 vysílání, které jsou systematicky na sebe navazující a radši bych byl, abyste dávali takové nějaké přidání a ubrání vlastně toho něčeho až po. Jo, to znamená, nechte si ty otázky až po konci 6 sérií. Okay? Tak vidím, že mi píšou salut, les amis français, allez, Jean Vicard, allez, bon Cameron. Kamarádi z Francie mi tady okay, píšou, takže můžeme, samozřejmě, mohlo by to být i francouzsky, on a pouvait présenter aussi en français, mais c'est difficile parler czech en français, hein? Takže to by bylo delší, to bych vždycky řekl česky, pak francouzsky, to možná jednou potom dodáme nějaké titulky, aby to bylo adekvátní. Joyeux Cameroun, les camarades légionnaires, à la retraite, les vieux, lapin. Tak, a vidíte, že dneska vlastně legionáři slaví po celým, kde jsou, i veteráni hodně, svátek, vlastně od roku 1861, bitva Cameron, jsou to hodnoty, které legionáři díky těmto hodnotám žijí a přežili až dodnes. A je to taky, když to řekneme, lidský faktor, kde člověk se nad sebou zamyslí, zjistí, že peníze nejsou všechno, vlastně nejsou nic, ale kamarádství, soudružnost, pomoc, jak v nouzi, tak i když je všechno OK, to by mělo být jako každodenní chleba. Pokud to tak není, tak je někde chyba. A chyba je kde? Můžeme si říct, že OK, politici dělají to i ono, ale sami nechci tady rozvádět politiku, protože v Legii není politika, není křesťanství, prostě jsme jiní. A já to tady zavádím i v České republice a vlastně v okruhu svých přátel a nechci kolem sebe mít rejpaly nebo negativisty, ty absolutně nastříhám, chci mít kolem sebe lidi, co vidí, co chtějí a děláme si radost ze života. Okay? Takže super, pozdravím ze Slovenska taky, Martin Lodaš, zdravím. Okay? To je perfektní, že to funguje. Říkám, tyhle snažím se být s váma aspoň takhle v kontaktu, protože na pyramidu netlačím, nechci to nějak urychlovat, chci prostě, aby vy jste prvně našli tu odvahu úplně stejné, jak lidi za mnou jezdí i ze Slovenska. Pane Gazdík, potřebuji se s váma setkat, chci zjistit o Legii a tak dále. Přijede za mnou,
zaplatí mi 2000 korun za hodinu konzultace, že jo, nemyslím si, že to je velký člověk, má nějaké zkušenosti, něco prošel, myslím si, že když půjdete na nějakou jinou konzultaci, která vám třeba nic nepřinese a zaplatíte o hodně více peněz, tak nic z toho nemáte, ale já to mám na práci nebo komunikaci vlastně srdcem. Ten člověk mi sedne, je to jeho volba, on chce jít do Legie, já už tam jít nechci, ok? To znamená, že každý musí pro to něco udělat. Tak, pade bla bla bla, on se komunik, la prochaine fois, ok? Protège bien les proches. Toi aussi, Jean-Louis, excuse-moi, je parle pas hongrois, mais en français, c'est bien, hein? Alors, à bientôt, mon ami, hein? Pozdravujem z Previdze, ok, tak vidíte, zase Čechoslováci jsou tady kluci z Francie. Co je síla produktivního ochránců, tak vlastně vytvořím, máme tam lidi z Nového Zélandu, z Nepálu, z Portugalska, máme kontakty v Americe, Francie, že jo, prostě kontakty jsou po celém světě. Ale já kolikrát mi lidi píšou, že by chtěli práci nebo to, protože já bych měl nabízet práci někomu, koho neznám. A kdo vlastně nic nepřinesl pro rozvoj něčeho. Já vlastně teď, co jsem cvičil, 13 let jsem jezdil po světě a vytvořil jsem vlastně nějakou strukturu školení, vytvořil jsem systém sebeobrany pro defense, ale vlastně jsem zjistil, že co jsem dával, tak lidi si to vůbec nevážili. Takže jsem se rozhodl, že vlastně už nebudu, když to řeknu, prezentovat touhle formou, že budu dělat semináře, kde budu jezdit, budu tam koukat na ty kolikrát kyselé ksichty. Samozřejmě jsou i jedinci, kteří cvičí, známe se už více, třeba než 10 let a rádi vidím jako třeba Peťa Hubal, jo, a ostatní kluci z Moravy, i ze Slovenska, ale říkám, lidi, kteří ryjou do hnoje, jsou mi úplně uprdele. Jo, to znamená lidi, kteří chtějí se spojit a vlastně víte, že mě o peníze, když to řeknu, v tomto vůbec nejde, protože můžu říct, že ve společnosti s těma výcvikama a všechno, co, když to řeknu, viděl, tak jsem minus 6 milionů. Jo, to, co jsem investoval do materiálu, nákupu, do věcí a tohle. A vlastně všechno, když to řeknu, padlo jenom díky tomu, že lidi nebyli schopni předávat zkušenosti dál a vlastně nebyli schopni pokračovat v tom, na čem jsme se dříve dohodli. Jo, to znamená, tady využiju já kodex cti, porušení pravidla číslo 1, 2, 3, OK, děkuji za spolupráci, nashledanou. A prostě přes to nejde vlak. OK, to je moje jednání, vždycky jsem byl a vždycky budu férovej. Nikoho jsem nikdy nepodved, ani neukrad. OK, to znamená, žiju skromně, ale žiju šťastně a věřím, že to tak bude pokračovat. To znamená, že já se budu na vás těšit, protože vidím, že dotazy žádný nemáme, jo? Nebo jestli ještě nějaký tam padne, můžeme si povídat. A jinak se budeme vidět v úterý v 19 hodin. Jinak co vlastně my s klukama, se svýma, máme teď takový challenge, že vlastně každé ráno stáváme v 7 hodin, slezeme z postele, cvičíme, vlastně série jsem vám tam, se můžete kouknout na Facebook, jak vlastně co cvičíme. Je to o tom zase, třeba zítra budeme mít už 3000, teď nevím, myslím 3400, protože jedeme už 15. den, 3400 břicháčů, 30 minut plonku, 300 kliků, jo, a takhle spojedeme s mladýma, ale co mě těší na těch mladých, že ráno já stávám bez budíku, ale kluci vstanou a vlastně usmíjou se a říká, táto, pojď, jdeme cvičit. A to znamená, že i má to několik faktorů. Jo? Produktivní ochránce nakazuje kolem sebe pozitivně ostatní. Já to dělám se svýma klukama, abych je naučil disciplíně, ale hlavně, co vidím, že prostě oni ráno vstanou, ale neremcají. Jo, to je prostě táto, tak co, jo, děláme si, jak se říká, jak i učil vlastně a říkal Komenský, že vlastně učte se hrou a zábavou. To znamená, já celou dobu tohle používám, vlastně není žádné násilí, žádná tlačenice, nikdy nikoho do ničeho netlačím. Jo, to znamená, buď ten člověk nebo člověče chce, a nebo nechce, jo. To je stejné, mám i doma s klukama, řeknu, chceš udělat to, já ti pomůžu,
A jakmile ne to, ne, ten člověk nechce, nebo vidím, že to, tak řeknu, OK, tak to je tvůj život. Já za tebe ty věci dělat nebudu. Jo? Takže je toho, můžeme říct, mnoho. Mohli bychom si takhle zpovídat, ale abychom si mohli povídat, tak já bych potřeboval nějaké otázky. A když nemám otázky, tak bych mohl povídat o nějakých blbostech a to mě moc nebaví. Jo, počkejte, já si to tady sroluju. Ano, 100% rodina, možná otázka trochu mimo témy, ale přece druhá kniha nebude. Tak, druhá kniha se připravovala, už mi vlastně nakladatel slíbil to minulý rok na podzim. Teď mi slíbil, že to bude tento rok na podzim, ale vidíte sami, že vlastně co se stalo, pandemie a vlastně celý, když to řeknu, jak bych to řekl, biznis ohledně knížek, tak mají finanční ztráty, to si nemyslím, že prostě budou tlačit nějaké nové díla na podzim na trh. Jo? To znamená, teď problém je tady toho, že vlastně všechno se pozastavilo a vlastně nevím kdy bude možnost moji druhou knihu vydat. Ale druhá kniha je vlastně na bázi Pyramidy bezpečí. Je to vlastně návrat, jak jsem se po 13 letech vrátil k operativním zálohám na Korziku do druhého repu, kde jsem vlastně sloužil 2 roky, to už jsem ukončil. Smlouvu už tam nechci jít nazpátek. A je to vlastně, co jsem za těch 13 let dělal, jak jsem vytvořil, kde jsem jezdil, co jsem dělal, co jsem viděl, co jsem se naučil, jak jsem předával ty schopnosti a vlastně co, jakou mám vizi i do budoucna. OK? Tak, myslíte, že věk 42 je pozdě na příležitost do armády? Děkuji. Myslím si, že ano. A vlastně v legii taky se bere od 17 z povolení rodičů do 40, ale 42 let, teď jsem měl nedávno u mě na konzultaci člověka, co mu bylo 37, že chtěl odjet do legii. A jak jsem mu vlastně ze srdce řekl, co a jak, no tak jsem viděl, že prostě není úplně připravený tam odjet. Jo? Do armády ve 40, důležité je taky si říct, co člověk ve 42 letech armádě může nabídnout. To, že bude nosit uniformu, to nemusí chodit do armády. Okay? To znamená, že armáda potřebuje nějaký lidi, kteří něco úplně stejně jak ve firmě. Jo? Nejdu se tam schovat, ale chci něco tvořit, chci něco pomáhat, chci prostě na něčem makat. Pokud to tak máte, že vám je 42, tak bych neváhal, šel bych zkusit výběrové řízení a pokud je projde, no tak nemám co ztratit. Můžu jenom získat. Ale důležité je umět se rozhodnout a prostě jedu do toho. Tak. Tak, super. Dobře, tak já si myslím, že to pro dnešek, jestli ještě padne do 10 sekund nějaký dotaz, tak odpovím. Jinak pro všechny legionáře Joye Cameron, bon fête, samozřejmě červené víno může být. Já dneska jsem měl docela fofry od rána, práce, to, jak říkám, žehlení, vaření, oběd, jo, a tak dále, tak dále. Prostě člověk doma pomáhá, není to jenom na polovičce, ale jsme schopní a jsme zdraví, tak proč nepomoct, jo? S dětma si člověk musí hrát fotbalek tam, tamto tam, pomoc do školy a tak, tak vlastně člověk, dneska jsem ani nebyl na ryby, protože prostě dneska nebyl na to čas, jo? Tak, milí přátelé, já se s váma loučím teda a vidíme se v úterý v 19 hodin. OK, tak mějte se, až moje kamerun, mes amis. A čau.